Maminka se loučila, kytička maminka se loučila s Janičkou jeden krásný den, když šla Janička na houby. Janičko, dej na sebe pozor. Neboj, maminko, do svítání budu doma. Hujá, hujá, hujajá. A vyrazila do lesa na houby. Ale najednou se Janička utrhla a létla do lesa na houby. Ve větru se plácala, létala mezi stromečky a letěla a letěla. Ach jo, ach jo. Houbičky tam sice byly schovaný, jo, to byly za stromečkama, za keřičkama různě, jo. Ona měla košíček, hledala, ale po chvilce hledání se Janička ztratila v tom hlubokým lese. Šla za stromečkem, který ho potkala, a ten jí řekl: sleduj hvězdy. Tak Janička koukala, kde nějakou najde, až pak jednu objevila. Šmajdala v lese, koukala do tmy a pak jich uviděla a tak je začala počítat. 1, 2, 3 a už je ani nemohla spočítat všechny a bylo jich víc jak 9 nebo 10. Ach jo, říkala, až jí něco vyrušilo v tom lesičku v té tmě. Vyrušilo, brrr, začala se klepat, brrr. Ale to byl jenom zajíček Pytlíček, její kamarádíček. Ahoj, chceš svést? Já jsem zajíček Pytlíček. Já jsem kytička Janička. A taky Pytlíček vezl v takovém kočárku, pod mě drncalo to, ale měsíček jim svítil na cestu a tak se Janička dostala šťastná domů. Setkala se s maminkou, celá rozradostněná, no a zazvonil zvonec a pohádky byl konec. La la la.